Čau a vítejte zpátky na potítku, kde dneska udělám bonusovou epizodu po dlouhé době. Úvod a možná zároveň i závěr tématu Česká historická mluvnice. Poslední dobu mě totiž tím spamovalo celkem dost studentů češtiny, i když nevím jistě, jestli to nebyl jeden člověk z několika účty. A takže jsem se rozhodl, že udělám na zkoušku jeden krátký díl a uvidím, jestli to někoho bude zajímat. A dále je to téma vyloženě vysokoškolské, takže v něm na vás budu mluvit jako na vysokoškoláky, protože maturanty ani běžné zájemce o českou literaturu očividně moc nezajímá, jak mluvili Češi v roce 1122. A taky byste měli vědět, že tohle téma rozhodně není moje specializace. A jestli to video objeví docent Komárek, který mě HM učil, tak mě zabije. Zase ale říkám, že by to možná mohlo posloužit lidem, kteří zvažují studium bohemistiky nějaké varování, protože většina češtinářů se asi shodne, že historická mluvnice a staroslovenština jsou zřejmě nejobtížnější části studia českého jazyka, tak ať případně víte, do čeho jdete. A že ke studiu bohemistiky vážně nestačí staré, dobré česky, přece umím a knížky čtu rád. I když asi záleží na učitelích historické mluvnice nebo staroslovenštiny, ale zrovna náš olomoucký docent Komárek nebere ohledy ani za jatce a prostě po studentech požaduje, aby uměli historickou češtinu stejně dobře, jako mluví anglicky nebo, nebo i česky. Což na jednu stranu dává smysl, protože jakožto odborník na češtinu nebo českou literaturu samozřejmě musíte být uh, schopní přečíst si v originále kievské listy nebo Dalimilovou kroniku. A na, na druhou stranu je to fakt peklo. A pokud se zrovna nehodláte zabývat dějinami jazyka nebo starší literaturou, tak vám to ani k ničemu nebude. Na druhou stranu pak můžete machrovat na párty. Protože třeba otázku, proč je v prvním pádě stůl a ve druhém stolu, už jsem vysvětloval různým lidem asi stokrát, jako i mimo školu. Ale pojďme teda na úvod do historické mluvínce češtiny a dneska si probereme nějaké základní hláskové, fonetické změny. No, takže, jak to uvést? Český jazyk se stejně jako všechny ostatní slovanské jazyky vyvinul z takzvané praslovanštiny, což je nedoložený jazyk kterým mluvil slovanský kmen zhruba někdy mezi třetím až 9. stoletím našeho letopočtu. Předtím mluvili tzv. protoslovanštinou, ale to je očividně také nedoložená, a navíc se obtížně rekonstruuje. A čeština se začala od ostatních slovanských jazyků pomalu odlišovat zřejmě někdy v 9. století. Nicméně v té době, v 9. v 10. století, kdyby se potkal Čech, Rus, Chorvat a Polák. Tak by se rozuměli stejně dobře, jako když se dneska potká Pražák s so Ostravákem. Nejspíš, nejspíš lépe. A první fáze vývoje českého jazyka nazýváme Pračeštinou. A ta se obvykle počítá od 10. do konce 13. století. Problém je, že ani z téhle fáze vývoje češtiny nemáme skoro žádné písemné doklady. No a už vůbec ne jiné než písemné. <laughs> Protože literatura byla tenkrát výhradně záležitostí církve a všechny texty proto byly psané latinsky nebo staroslovensky. Češtinu té doby tedy jednak rekonstruujeme, o, tom, o to se pokusíme dneska z několika slovy, a jednak se můžeme spolehnout taky na několik dochovaných česky psaných fragmentů. Že třeba české nápisy na nalezených mincích. No, nebo potom takzvaná bohemika, no, tedy česká slova objevující se v latinsky psaných textech. No, hodně bohemik byl třeba v Kosmově Kronice. A dále máme tzv. bohemizmy, tedy česká slova, objevující se v textech jiných slovanských jazyků, nebo spíš dialektu. Klasický příklad jsou české výrazy, objevující se ve staroslovensky psaných kijevských listech, tedy jedna z nejstarších českých literárních památek. Nikoliv česky psaných, ale českých. A to se mimochodem dlouho nevědělo. A některé národy to odmítají uznat dodnes, ale kijevské listy se jmenují podle místa nálezu, nikoli ve vzniku, no, vznikly na našem území. Což dokládá mimo jiné užití bohemismu. No, protože proč by, dejme tomu, Bulhar omelem nahrazoval slova ze staroslovenštiny slovy z češtiny. Že nedává smysl. No a poslední zdroj informací o pračeštině jsou takzvané glosy. No, tady si představte nějakého českého mnicha, jak študuje latinský text a semotamo si do ní něco poznamená česky. No, to jsou glosy. A první česky psaná věta je pak doložená až ze 13. století a jedná se jenom vlastně o přípisek o dvě větičky na zakládací listině litoměřické kapituly. Můžete si je prohlédnout v litoměřickém archivu, pokud budete mít někdy cestu kolem. A teď teda, jak se začala odlišovat čeština od praslovanštiny? K jakým změnám tedy docházelo tenkrát v tom devátém století, dříve nebo později? No a k první té velké změně došlo ještě v rámci praslovanštiny, takže je společná i ostatním slovanským jazykům. A říká se jí metateze liquid. Tady jsme, myslím, ztratili posledního diváka, který nestuduje bohemistiku. Jo? takže pokud se likvidy, tedy konzonanty r nebo l, objevily v hláskové skupině, buď tort, tolt, tert nebo telt, kde to t značí libovolnou samohlásku, tak se změnilo or na ra, OL na la, R er na rie a L na lie. No, přičemž to, to E s háčkem, to co vyslovuju jako I je, to mm. značí zaniklý uh, fonem zvaný jaď, který se vyslovoval přibližně jako v e nebo A. Ale to samozřejmě nevíme jistě a já už se ho nebudu pokoušet vyslovovat a budu říkat prostě je. No, takže abychom si vzali příklad ke každé skupině, tak pro skupinu TORT, si můžeme vzít praslovanské Gordy slovo. Jo, gordy. Pamatujte, že T v názvu skupiny TORT značí libovolnou samohlásku. Jo? Takže v případě slova Gordy značí to konzonanty G a D. Jo? Takže přesmíkneme R a O. Tomu se právě říká metateze, přesmička. A to O zároveň změníme na E. Takže máme slovo Grady. No, zbavíme se koncovky toho jeru, který na obrazovce značím sedmičkou. To je už je taky zaniklý vokál. Mm, o tom vám řeknu později. A ještě vám taky prozradím, že ve 13. století se v češtině všechny hlásky G změnily na H. No, v češtině neexistuje původní slovo, které by obsahovalo G, pouze přijatá slova. Tak a teď už vám jasné, že původní praslovanské gorde se v v průběhu 9. až 13. století změnilo na hrad. A v jiných slovenských jazycích docházelo k jiným změnám. Takže třeba v polštině se gord změnilo na grot, v ruštině na gorot, že jo, máme novgorod. Ale když se vedle sebe postavíte staroslovenské grady, staročeské grad, novočeské hrad, polské grot a ruské gorot, tak je jasné, že pocházejí ze stejného základu tedy z praslovanského Gordy. No a jako příklad skupiny TELT, tedy kdy máme vedle sebe E a L a jsou obklopené konsonantami, tak si můžeme uvést praslovanské slovo, které myslím poznáte hnedka, co je MELKO. U nás došlo k metatezi liquid, tedy E se změnilo na jať a prohodilo si pozici zlo. Takže vzniklo staročeské mlěko. Jať se později změnilo na E, a dnes říkáme mléko. A opět můžeme srovnávat. Latinsky se tvoří slova související s dojením. Odkořené mulk. Tedy například mulgere je dojit. Německy říkáme milch, anglicky milk. A původní indoevropský tvar se předpokládá jako melk. A když vezmete v úvahu jako ta dlouhá staletí vývoje jazyka, tak mezi melk, mulk, melko, milk, milch je vlastně celkem nepatrný rozdíl. Že? A teď to můžeme zkusit po pospátku, tedy rekonstruovat současné slovo do původní praslovanské podoby. Klasický příklad opět, vezměte si slovo hlava. Stopněte video a vytvořte mi laskavě jeho praslovanskou podobu. Já vám to pak oznámkuju. Takže začali jste tím, že jste vyměnili počáteční h za g. Tedy z hlavy se stala glava. Tím se dostanete zpátky do 13. století. Dále máte uprostřed kořené vedle sebe l a a a jsou obklopené samohláskami. G, v. Náleží tedy do skupiny tolt. Takže l a a prohodíte. A změníte na o a výjde vám slovo golva. Gratuluju, právě jste rekonstruovali své první praslovanské slovo. A už byste se domluvili ze slovany žijícími před tisíci let. A poslední věc k metateze Liquid <coughs> může se objevit i na začátku slova. V tom případě skupinám tort a spol nemusí předcházet samohláska. Metateze se týká skupin ort, alt, ert, elt. A takže třeba v případě skupiny ort, si můžeme uvést české slovo rádlo, prohodíte r a a, které změníte na o, a máte další praslovanský tvar, ordlo. Případně se vezmete slovo lákat, no, sloveso lákat, a pomocí metateze zjistíte, že v praslovanštině se lákat řeklo olkat. Respektive olkati, to je fuč. No, takže <coughs> metateze likvity myslím snadné. Dále došlo k drobnějším změnám, taky k tomu, že se změnily některé hláskové skupiny. A především KT se změnilo na C, a DJ, tedy DJ, se změnilo nejprve na DZ a později na Z. Hm? Takže si můžeme vzít nejdřív to, tu skupinu KT a praslovanské slovo, které opět asi poznáte i z jiných jazyků, no Hm? Takže KT změníte na C, Opět se zbavíte JERU a vyjde vám NOC. No, a opět můžete krásně srovnávat v jiných jazycích. V Němčině se NOC řekne Nacht, takže tam očividně to původní T nezmizelo, no, ale K se změnilo na CH. A pokud tedy vezmete anglické Night a české Noc, nebo nějaké, že, Chopinovo Nocturno, tak opět vidíte, že se jedná o to též slovo jen došlo v průběhu staletí k jiným změnám v různých jazycích nebo dialektech. A pokud jde o druhou skupinu, tedy dia, d, tak si zase to můžeme vzít pro změnu pospátku. Vezměte si slovo mes. Hláska z vznikla ze staročeského dz, takže staročesky se mes řekla medza. A staročeské dz vzniklo z praslovanského d, takže praslovansky to byla media. Zajímalo mě, jestli tam je souvislost s anglickým medou, ale to, to nevím, to nemám uvěřené. <laughs> Takže jsme probrali metateze liquid, změny skupin deal akt A na závěr se podíváme na klasiku všech klasik v rámci historické mluvnice, která nám dodnes dělá bordel ve skloňování některých slov. A sice na ty tzv. jery, které už jsem několikrát zmínil. Ty zaniklé takzvané polovokály. Opět nevíme, jak se vyslovovaly. Tady zaniklé, zaniklé, alespoň v češtině. Třeba v ruštině přežili v podobě tvrdého a měkkého znaku. Hm? V češtině ale jery zanikly, respektive se změnily. A jak k tomu došlo, vysvětluje relativně jednoduché Havlíkovo-jerové pravidlo. Hm? Někdy tež známé jako Havlíkovo pravidlo o zániku jerů. A jak to pravidlo funguje? Zase hodíme vám to na obrazovku, ale vemte si libovolné praslovanské slovo obsahující jery. Určitě znáte spoustu. Třeba Denise, které obsahuje hned, hnedka tři jery. Omluvám se mimochodem všem svým praslovanským divákům, pokud jery vyslovuju špatně, ale... To je prostě problém, že když mluvíme o zaniklých hláskách, dost těžko se zjišťuje jejich výslovnost. Protože prostě v prvním tisíciletí neexistovaly diktafony ani nahrávací studie. Ale vezměme teda slovo Denise, obsahující tři jery. A Havlíkovo pravidlo funguje tak, že když počítáte odzadu, všechny liché jery odstraníte a sudé změníte na samohlásku E. Teda E. No, takže první a třetí jer od konce zmizí a druhý se změní na E. A z praslovanského dynese máme novočeské dnes. A pokud jste se někdy divili, proč máme slovo pes, ale ve druhém pádu to E skořene zmizí, máme psa, tak pravidlo o zániku jerů vám tenhle problém pěkně vysvětlí. Dobře, nominativ, první pád, byl pisy, první jer od konce tedy zanikl, a penultimový se změnil na e. A z původního pisy máme pes. Ale v genitivu měl tvar jenom jeden jer a koncovka byla a, nebyla jerová. Takže druhý pád byl pisa. A jelikož každý lichý jer počítáno od konce zmizel, v tomhle případě teda jediný jar v tom slově, tak genetiv zní psa. No, proto pes bez psa, nebo obráceně, že jo, švec bez ševce. No. I tady došlo k, k změně jeru. Jo, a myslím, že tohle na úvod stačí, že jsme probrali metatezolikvit, havlíkové jerové pravidlo a některé drobnější hláskové změny. Takže dejte vědět, jestli má tohle nějaký smysl a případně v tom budu pokračovat. Nebo spíš udělám jedno dvouhodinové video, ať mi to na na YouTube nezaplácává moc prostoru. Ale fakt se nejsem jistý, jestli to má smysl, protože prostě historická mluvnice je spíš matika. A nic, co jsem dneska řekl, myslím, není problém dohledat na internetu. No. Na tom prostě není moc, co vysvětlovat, no. A jestli jste něco nepochopili, dejte vědět do komentářů, já si to pokusím nějak vysvětlit.